Xin chào các bạn. Abych vám mohl předvést, že asijská kuchyň je velmi jednoduchá, tak dneska spolu připravíme pokrm kuře s ústřicovou omáčkou na česneku. Na to potřebujeme 300 gramů kuřecího masa, 20 gramů česneku, granulovaný vývar, kokosový karamel, ústřicovou omáčku a trošku oleje, abychom mohli rozvonit ten česnek. Začneme tím, že česnek nakrájíme na tenké plátky. Potom kuřecí maso nakrájíme na větší kousky, asi na takovéhle čtverečky. Do kuřecího masa přidáme 1 lžičku granulovaného vývaru, 1 lžičku kokosového karamelu, 15 minut marinovat. Teď do kastrůlku přidám malinko oleje, tak přibližně 1 lžíci. A nechám rozehřát. Přidám česnek. Budu míchat, dokud se ten česnek nerozvoní. No a pak přidám kuřecí maso. Teď přidám ještě 1 lžičku ústřicové omáčky. No a budu míchat. A teď maso ještě podlejeme 50 ml vody. Lehce zamícháme. No, kdo chce, tak může šťávičku zahustit, třeba tapiokovým škrobem. A jinak počkáme, až začne ta voda. A až se začne voda vařit a bude to hotové. Tak už můžeme vypnout sporák. Dáme do mísy. Tak. A je pokrm hotový. Takže já vám přeji dobrou chuť.